bych neskoušela Ke asi. skále zásadní. Dobrý, potom je to pošlem dolů, no. Zásadně bříkem na skále. Já nejsem na skále. Ale nevím, jaký jsou pravidla v okně. Já se v prdeli, hlavně. Jak na to mám jít vůbec? Dobrý, jdeš na to dobře. Potím. Ještě ní. No Ještě takhle. kousek. Dobrý, ještě tak ty cesty tam jdou. Dobrý, stojíš. Jak tlačí to do holeně, takhle, když si dáte tu mušku. Ježiš, koleno mě nefunguje. Co teď? Ještě jenom jeden skoro. Máš taky nějakou kaštici? Nemám. Takhle se ti budu zachraňovat ze vypadá. Já ti tady Verča udělala. ještě kousek, dobrý. Tak pozor. Tady je, jo, dobrý. No tak ty taky lezeš to. A já se to potočím. Tak to jsem taky chtěla se pak otočit. Kdyby člověk viděl, kam si dává ty haxly. Takhle to myslím. To je ten, že vrut. Pozor. To mít v noze zaražený vrut nebo hřebík je fakt... Budeme se dívat, jak se to dělá, táto. No, je to makačka na ruku.